Tu réagis bien, hein, tu vois. Dobrý hand placement. Vidlák. Co ty? Tak nevím. Proč mu dal korunu ten demen? To není koruna, to jsou vlasy. A co to je? To jsou vlasy! Jak to máš, že? Co to do piči je? Pankáč. A to je do piči, když jsi tam dal toho pankáče na poslední chvíli. Čo ti jebe, víš, jak vypadá pankáč, kurva? To byl on. Jsi úplně dement. Probuď se, já ti ukážu, ve svém kole ti ukážu, jak já bych nakreslil pankáče, ty vole. Není možný tohle. Kámo, tomu fakt nevěřit, to bude. Brambora. Píčus. Bude rovnou k věci, ne? To mám hned, vole, to další část, já se s tím jenom vyhrávám. Co to do píči je? To bohádne to hned, já si dávám na čas, vole. Co to za ty nohy? Pštros, to je pštros, nebo já nevím. Kurva, co to je? A je to, vole. Není ještě tady dám rychlej hint. Jo, takhle. Vejce, tady to je vejce, ty magore! Předaj to! Ale to nevypadá jako já jsem řekl pštros prostě do píči. Ukaž mi toho pankáče. Ok, tak jo, první ukážu pankáče. Takže je pankáče, bych ukázal jako, že tohle je hlava. A pak bych ukázal... Víš, to jsem udělal. A tady bych mu dal jako oko, takže tady by měl oči. Tohle je jasný pankáč, podle mě teda. Jo no. OK? A teďka ti ukážu, o co tu teda půjde v tomhletom díle, teda v tomhletom, co se teď kreslím, OK? Takže dívej, začne to takhle. Pak to uděláme takhle. To uděláme takhle. Takhle. A takhle. Dobrý no. A dej tam ještě poznávací obličej rychle. Píši skoro. Už to má obličej, tohle. A je to tady, vole. Takové strašné. Na to, všichni screeny. Screenujte to. Hromadný screenshot. Co to je? Jo, mají spojené hlavy, tak. Já už screenuju, kdyby mi to spadlo. Co to do píči je? To není možné. Já už vím. Lava prst. Já nechápu. Já jsem to možná vyskrýnoval ten už. Jo, mám, ne, já jsem vyskrýnoval už prázdnou obrazovku. Co to do píči je? Mato, dělej panic mod. Panic mod. Dělej, Mato. Uhni? Ale co? Už tam hledal. To je teda. Co to jako má být? Kámo, co to má být? Jak jako roast? No fucking way. Co to je? Říkej, dělej. Co to do píči je? Co to je? Já to musím vyskrývat. Jako fakt, že to hovězí? Jako vážně, tohle je hovězí? Co na tom hovězího? Co je na tom do píči hovězího? Kámo, tak tady to je easy. Počkej, já musím si to vygooglit. Hej, mám jinou představu o tom, co je hovězí. Hej, tak tady to jako bude easy, jo, ale... Jako, bude to easy, ale jakoby zároveň to nebude easy. Dobře, takže to bude totální sračka. Bude to ze zhora a není to kobliha ani žádnej takovej ten věneček s tou skořicí. Pod tím je jakoby druhá půlka a je to spojený a je to, je to americký název. Je to spíš v Americe pod tím názvem, ne donut. Není to nic kobli, jakoby, to nemá žádnou náplň asi ani. Je to B-A kámo, B-A, bug, je to bagel. Ten týpek nahoře, ten máš jmen. OK. Tak jo. Bagla. Takže začneme asi tím, že uděláme tohle. A teďka uděláme jasnou věc, která je třeba udělat. Takže to je udělat. Co to jako je? Jeba. Co to je? Co děláš? Proč mu mažeš nohy?
Nevím, co to je. Kupiko? Jak to na mapu mohlo uhodnout? Tady kupito, však to je jasný do píči. Jdeš demen prostě. To je jasný kupito, vy demen. Dobrý, no. Co tam je? Hard, demente. On právě nechápe vůbec. On je fakt tak debilní, že prostě hard? Že prostě tam má doplnit H a Dčko a máš. Co? Prostě hard! Je betí? Jsi fakt takový koko? Kolo tohle napadlo, ale to tam dá to. Prostě hard, vole, do píči. Skončili. Ne, bre, ne, prosím, ne. To je dlouho jak svině. Já vím, co to je, jsem to slovo, já ho znám, ale nemůžu vzpomenout. Vždycky to je v televizi o nich, že prostě, že byla ta věc. To není že, pravda. Že tam byli ti kokoti. Já nevím, jak se tomu říká. Demonstrace, no. Já jsem to viděl, že to je ono, ale já jsem prostě nevěděl to slovo. Já, viděl jsem... Jako, teď jsem to říkal, že to je vždycky v telce, to jsem měl pravdu. No a ten kokot si pak na to vzpomněl, že? Já jsem to slovo věděl, ale do píči nevěděl zároveň. Severní a jižní pol, co to bude asi? No, nechtíhám. Magnet. Ježiši. Aha, má to napsal do chatu, trigger magnet, ano. Okej. Ale už tam napsal trigger magnet. Trigger magnet. To kurva. Udějte tomu k sluníčku kudrlinky. Co je? Proč je tam dolar? Mě drtí, vol. Easy. Loterie. Co s tím máš společného jako dům? Jako jsi za to koupil barák, vám. Já bych si za to koupil třeba Imbar nebo něco. Já bych si za to koupil třeba Imbar nebo něco. Bych si za to koupil Imbar, chápeš, do píči. No jo, každý si koupí něco jiného prostě, ale pak jsem tam vzal ty losovací čísla, takový ty žlutý kulečky, podle kterých toho hnedka všichni poznali, kromě tebe teda. Imbar. Ne, prosím o to. Co dělá to dítě uprostřed nějakého pole? Já kurva, jako co do píči tohle je. Prosím, a to není dítě, to je prostě kámen s dvěma očima. Co to je, co to kurva je? Jo. Už vím. Co to je? To je obvious, ale jako, on to tam i dole napsal de facto. On to napsal úplně obvious, vy kokotí. Jo! A vy jste úplně nevěděli. Čum, čum. On to tam i napsal dolů, vole. Čum. Ale on napsal ovoc. Však jo, ale koukni se na ten obrázek, vidíš tu bavlnu? Vidíš ty šířinovi? Vidíš ty šířinovi? Proč měla hlavu uprostřed těla? Když začneme od lesa, jak by řekl Dobí. Začneme od lesa. Za lesa. Tak to je dobrý kokot tohleto. Co to kurva do piči je? Ten má trochu, tomu trochu ujeli ústa, ne, ty vole, nebo? Já nemůžu dát, že tady má to. Kuch šminuch. On napsal kuch šminuch. Chápeš? Má ta slav prostě napsal kuch šminuch. To píč. Kuš. To je nejlepší slovo. Já si normálně to někam napíšu. Kuch šminuch. Proč kreslíš už takový píčoviny? To už je dost obvious. Co to je? Proč zase dává hovězí, vole? Nevím, on je kokot. On nás chce zmást všechny, ale napadlo mi to teďka prostě. Protože tam bylo už to EZ a chápeš, a prostě co ti napadlo, když je tam EZ prostě. EZ, tam nebylo EZ. Tam bylo EZ, bylo tam EZHčkem a Z, vole, jsi dement. Nebylo. To jsem se nedíval. No, takže začínáme od lesa. Dobrý, dobře si s matem radíte do píči. Vy jste tak obvěz, jak se viděl. Takže můžete hrát normálně, vy kokoť. A kdo kreslí teďka? Dogík, vole, kreslí. Dobře si radíte s matem.
A to by viděl i Matovo. Ale však to jde úplně obvěř vidět, vole, že prostě, že tam, jo, no, že tam jde o tu činnost, chápeš? Ale teď mi to došlo, Jeezy, jak jsi to mohl vidět. Jakože ten panáček se kouká na ty týpky. No však jo. Dobře, že tak je. Obědí. To úplně sedí. Do Geeku, hej, nespolupracuj. Mě to do Geek napsal. Nedává smysl. Mě to do Geek napsal do chatu. A víš, jak ten panáček šahá na vás? Kdo mi to ty buzičky? Ok, jdu na to. Kdo je? Že bych to radši napsal. No jasně, to je bude legit, že? Jo. To není, nekreslovalo, on už to ví. No, on byl taky Geek nahned. Čuráci, jako fakt. Dobře, uhádl mluvčího z bílé obrazovky. Ne, jde tady někdo náhodou od nuly. Že ty za chvilku ne, taky Mato, pojedeš do od nuly, vole. Mato, prosím, ne, ne. To bude turbo mím. To je. Čum na ty oči. Vidíš ty víčka a ten nos a tu pušu? Já si připravuju print screen. To vpravo, to vpravo, já to mám natočený. Já to mám natočený, kámo, to je lepší. To vidíš celý ten live pohyb, chápeš? Ten live pohyb v akci prostě. Print screen. Tak, do píči. Uuu, co to kurva je? A proč já toho smajlíka, ten je úplně nepotřebný. To je honit, chápeš? Je tam honit prostě. Super jak demon. Honit prostě. Já si předtou Mata v reálu na výtvarce ve škole, vole. To je, kdyby bych si trénoval ty airbagy. Okej, okay, jdu na to. Takže... Obkroužit. To je corn dog. Ne, čekaj, to není kebab, ale byli jste blízko do píče. Čekaj. A ty si musíš představit, že se to otočí o 180 stupňů a takhle. Je to něco jako Rožnov. Jo, to je. Roži, já to mám close, já to, čum, jak jsem to napsal. Co? Já seš kokot, on ti to vyžírá. Vy jste dementi. Co to je? Je to šrimp, ty kokote. Ty nevíš, to je šrimp? Ne. To je kreveta, vole. Kreveta, úplně objev z kreveta, prostě. Aha. Co to je? Co to je, kukule, je? Mato, print screen incoming. Kde je boss, obraz rámec? Co to do píči je? A to má fej. Hej, jak jsi to viděl, Dmarajene, do píči? Palba is close! Malba, debilce. Aha, hej, a mě to ukazoval palba is close. Tak to je avokádo. Aha. Hurenzon. Tak jo, jdu na to. Takže let's go. Tak to bylo hodně hardcore, no. Čum na tu. Brane, on tě ještě předeže, ne? Čum na tu, ne? Čum na tu malbu. Okej, okay, takže. Co? Tak když ne, on ti kikli, já ne, vole. Jo, jdeš to blízku. Se.